Ty vole? Proč je to čínsky? Co pak máte za nějakého Číňana do hajzlu? Nruca! Ble, ble, ble. Kundo, nepičuj tady! Klobásko, proč se s námi nevrátíš z vesnici do vesnici? A co jsi to teď vyblil? Já tě miluju, klobásko! Prosím, vrať se se mnou! Ty vole, spíčená japonská mánička, no to mě poser. Proč mi nenechá sám? Protože... Což tě lepší kamoš! Věř tomu, ty šuline. Nech toho. Naruto Chen, ty jsi tak sexy kawaii. Tak to ti do prdele. Co bude dále Naruto Shippuden? Klobásko, proč se s námi nevrátíš z vesnici do vesnici? Naruto, ty ojakata bazrante.